Nutrabona je skvělá firma, to víte, pomáhá zdraví, ale Nutrabona má i skvělý systém. Ten systém může doopravdy pracovat pro vás. To znamená, jeden pilíř jsou výrobky, které už znáte a víte, že pomáhají, a druhý pilíř je systém. Systém bude pracovat pro vás, pokud si ho poslechnete teďka od Soňky, ona vám ho co nejstručněji představí. Je to jako kdyby náš další produkt. Systém je další produkt. A myslím si, že není méně důležitý jako ty výrobky. Takže já bych tady pozval Soňku, protože ona se na vás tak těšila. Já vás teda všechny zdravím, všechny tady u mě ve studiu, všechny lidičky, co jsou tady na webináři a i ty, kteří si to teprve poslechnou. Chtěla jsem vám říct, že já musím o těch výrobcích trošku, že jsou prostě báječné a nebýt těch výrobků, tak jsme to určitě jako nedělali, když jsme byli jenom ti uživatelé a tak dále. Ale chtěla jsem vám říct takový malinký příběh, bude to fakt 3 minutky, a vy jste si říkali, no jo, tak ona už je tam tolik roků, tak strašně dlouho, jí se to povídá, jí se to mluví. Ale řeknu vám svůj začátek. Když jsem byla oslovena paní doktorkou Novákovou, to byla dáma z Prahy, no tak přijela za mnou, kamarádka mi ji poslala domů. No a jelikož umím naslouchat, to je první věc, i když mi ta návštěva nebyla příjemná, protože nebyla plánovaná, no tak jsem v podstatě si paní doktorku poslechla, říkala mi tehdy o bioaktivu, to je vlastně Nutrabona, přejmenovalo se to, vylepšilo se to. No a jelikož to říkala velmi kultivovaně, jednoduše, tak jsem poslouchala, ničemu jsem skoro nerozuměla v té době, byla jsem mladá, žádné problémy, nějaké zdraví, to prostě přát si zdraví, to bylo takové, no dobře, teprve teď chápu, proč se to zdraví je v mém věku. No a paní doktorka prostě sdělila, na co to může pomoct. A to bylo krásné, protože ona neřekla, máme nejlepší výrobek, to jsou první probiotika v Česku, české firmy. A to pomáhá na to, prostě je to zázrak, je to bomba. Ona tohle to neudělala. Ona prostě řekla, může to pomoci, a teď jmenovala řadu problémů a mezi tím zaznělo, že to může pomoci na alergické procesy. A to mě cvrklo do ucha, protože jsi měl stejnou rýmu, ale takovou, že v podstatě si takhle si prostě otvíral oči, tak 14 dnů až 3 týdny. A tak jsem si říkala, to nesmí blbě, no tak zeptala jsem se, proč to teda, a tak jsem se vrátila, ona mi to zodpověděla. Tak jsem si říkala, zkusím to. No a tak říkám, a můžete mi tu krabičku prodat? Ona, jo, ještě mám v autě. No a protože to byla dáma z Prahy a běžně se to neprodávalo, tak jsem si koupila těch kousků hned 20. To jsem udělala, schovala to do skříně, když Petr měl přijít odpolední, ať hned se nediví, co to tam je. To chtělo přípravu, že? Pro to ego chlapské. No, ale paní doktorka určitě nepřijela, paní doktorka určitě nepřijela z toho důvodu, aby mi prodala krabičku nebo 20 krabiček Nutrabony, i když je to potěšilo. Ale ona vlastně přijela tady z Prahy a hledala spolupracovníky a proto oslovovala tady lidi, protože jsme byli zdaleka, tak aby to tu někdo přechytl. No a co si myslíte, že jsem tenkrát řekla, paní doktorka? Já to dělat nebudu. Správně. Já to dělat v žádném případě nebudu. Tak byla taková hodně zklamaná. A prosím vás, proč to celé říkám? Tohleto uslyšíte od mnoha lidí. Na ty výrobky už lidi hodně slyší. Pozoruju jednu věc, nechci zabrousit do těchto vod, ale jak začal covid, tak lidi začínají nad svým zdravím více uvažovat na tu prevenci, aby se posílili, nějaké syndromy si řeší postcovidové a tak dále, tak vidíme takový zvýšený zájem. Jo? Takže ta doba tomu hraje. Takže tam je to, u těch výrobků je to takové jednodušší, ale o té spolupráci je to
horší, protože lidi řeknete A oni už nechcou slyšet ani B. No, prostě neumí naslouchat. No, jsou v opozici dost často. A proto jsem si pro vás připravila ne obchodní systém jako takový, ale úplně ty prvotní začátky, když je pochopíte, budeme si tady dneska hrát z 5, 10 a 25 krabiček. Víc se nedostaneme, protože my musíme projít, absolvovat tu první a druhou třídu, abychom se mohli dostat dál. Pokud bychom to neabsolvovali, tak ten prvňáček, druháček, jo, taky musí se naučit, nemůže hned jít na střední školu. Teď by neuměl psát, neuměl počítat. A tady je to stejné. No a pro příště bychom si dali třeba tu výši a trošičku se zapojili do toho, jak to, jaké jsou povinnosti, nebo povinnosti, to je škaredé slovo, ale co by sponzor měl dělat se svými lidmi, jak se tím chovat, jak radit. Ale to například. Ještě bych chtěla říct jednu věc. U Frimy jsme 30 let, za těch 30 let jsme nepřestali výrobky ani na chvíli užívat. Akorát teď jich užíváme více, protože si více uvědomujeme taky, jak to zdraví je. No a můžu vám říct, že jsme bez jediného léku, ačkoliv jsme už v důchodu, nezní to hezky, ale jsme tam už oběma nohama. Užívá to i naše maminka, teď v únoru bude mít 94 let a kromě toho, že chodí na kontrolu srdce, protože už je přece jenom ve věku, kdy prostě potřebuje ten dohled, tak jinak se cítí velmi dobře a chodí na houby, běhá po obchodech, protože jí to baví a chodí do přírody. Její procházka není kratší než 1 hodinu, což je úžasné. A pokud není náledí. No a jsem nesmírně hrdá, protože se mi teď vybavuje, jak ještě přednášel inženýr Treutner a profesor Podhorský, tak si pamatuju, jak říkali jednu věc, která mě tak chytla za srdce, že Nutrabona užívá ty nejlepší suroviny, které jsou na zeměkouli. Jsou certifikované a nejvyšší kvality. Vlastně my jíme potraviny nebo potravinové doplňky, které jsou nejkvalitnější na celé zeměkouli, nebo jsou kvalitní. No a to mě nesmírně těší, protože vím, že tento trend pokračuje. Ano, ačkoliv jsme se posunuli o 30 let, máme hodně zákazníků, klientů spokojených, ale na té kvalitě se stále trvá. No a tím bych to ukončila a pustíme se trošku do té druhé části. Umění naslouchat. Ta první část tím trošku souvisela, protože kdybych já tenkrát paní doktorku Novákovou nevyslechla, nedověděla jsem se o produktu, no tak kdybych vlastně nenaslouchala, tak se vůbec nic nestalo. Možná, že bych o té Nutraboně, o výrobcích nevěděla do dneška vůbec nic. Je to docela možné. No, tak jsem ráda, že jsme v takovém tom jako kdyby předstihu. No, předpokládám, že každý, kdo je tady dneska na tom webináři přihlášený a tady ve studiu naši hosté, vlastně jsou všichni registrovaní. Je to taková jednoduchá záležitost, když jsme opravdu, když nebyl internet, objížděli lidi a přednášeli a papírové registrace, bylo to takové složitější. No a teď už to funguje na bázi internetu, tak jako v každém e-shopu. Výhodu máme tu, nebo všichni registrovaní mají tu výhodu, že mají minimálně 10% slevu a další výhody. A to není jak v některých obchodech, že se vám tam střádají body a jednou za čas tam máte pánvičku třeba za poloviční cenu nebo toaletní papír s nějakou slevou nebo něco podobného. Prostě to máte tu slevu při každém, ale opravdu každém nákupu. No a samozřejmě takové ty akce bodové, výrobkové a tak dále, takové to překvapení, ty lahůdky jsou každý měsíc. Kdo je v Nutraboně už nějakou delší dobu, tak ví a jsme tomu nesmírně rádi, že tomu tak je. Takže to jsou ještě ty bonusy.
No, ale ono, kdyby to bylo jenom o té 10% slevě, tak by to bylo výborné, ale pořád tu máme nabídnout co víc. Ale přesto dneska vůbec nebudu mluvit o obchodním systému, ale o tom začátku. No? Takže to možná posunu, tak, ať jsem blíže mikrofonu. Dneska tu máme nějaké bojové podmínky. Tak. Takže první fáze je registrace a máte vlastně slevu 10%, čili věrnostní program 10, se to nazývá VP10. Tu máte opravdu, může tam být nějaký zákazník bez registrace, ale když se takový objeví na firmě, určitě firma mu dává vědět, jaké má možnosti a že je škoda téhleté výhody jako nevyužít. No a teď, co s tím můžeme udělat? Vemte si, že jste, já prosím vás, já budu dneska mluvit jenom o Nutravodě, ano. Napíšu tady to cenové rozpětí. Možná se budete dít trošku do hloubky, ale má to svůj. Takže maloobchodní cena Nutravody, mám tady tahák, to si víte neplete, je 847. Jak se to plete? Potom je tam, to byla velkoobchodní cena, teda maloobchodní cena, takhle, a pak je VP10, tak se podíváme. A teď ta VP10 má cenu 770, čili to je nově zaregistrovaný člen, tak už to kupuje 87. VP35 má cenu 625, možná nebo letu, na tom zase tolik nezáleží. No. A ještě je třeba si uvědomit, že Nutrabona, každá krabička má 504 bodů. Já to tu napíšu hned na začátek, protože je to velmi důležitý faktor. No a tak se podíváme, co to může udělat. No. Jsme VP10, máme svého sponzora. To už tady padlo, že já jsem měla sponzorku vlastně paní Novákovou, je to člověk, který mi to. A vlastně jsem se napojila na ní, takže vy máte taky větší sponzora. Prosím vás, ten sponzor to neznamená, že to je člověk, který vás, já nevím, bude vám kupovat dárečky, nebo vás zvát na večeři, nebo vám, nevím, platit nějaké náklady. O tom ten sponzor není, ale sponzor vám dal veliký dar hned na začátku, že se zřekl svého vlastního zisku a vlastně vám nabídl tu slevu. No? Je to největší dar, který vám dal na začátku. A dalším darem je, když vám poskytne následující informace. Tak si vemte, že vy jste VP10. Tady jste vy, VP10. A vemte si, že třeba teď tu mám jednu nově zasponzorovanou paní a ta si vlastně zasponzorovala, pak 3 dny za sebou běhla a koupila postupně 3 výrobky. No, koupila jeden, pak druhý den druhý a obden a koupila 3. No, a teď se na to podíváme. No, já se musím nasadit teda brýle, to nespletu. Takže paní Ková vlastně ušetřila 3x77 korun, což je 231 korun. My tady mluvíme o úspoře, ale v podstatě se jedná i o zisk, protože jsou to peníze, které vám zůstaly v peněžence. Prostě jste je nemuseli vydat. To je hodně důležité. Kdyby paní Ješková přibrala ještě 2 výrobky, ale je nová, já věřím, že tomu tak bylo by to 5. A teď se podívejte, co by to udělalo. Čili úspora 5x77 korun, čili to je 385, ale tady jsme nazbírali body, 5 výrobků po 500 bodů, já to takhle trošku kreslím, je 2,5 tisíce bodů a tam přináleží odměna 3%. No?
Čili vlastně tady bychom měli 3% provizi, v tomto případě 76 korun. Ano. Takže paní Ježková sice vydělala 231 korun, ale kdyby tam byly plus 2 výrobky, tak už by měla 461. To je začátek, to je úplně začátek pro nováčka. Já tady zdůrazňuji jednu věc. Naučte se prostě nakupovat, odebírat aspoň těch 5000 bodů, protože tam vždycky z toho kapne nějaká provize a ta provize, čím více je výrobků, tam je více peněz, ale k tomu se dostaneme. Ano. Pokud byste měli 4 výrobky, prostě nedostanete nic. Možná si na začátku řeknete nějakých 76 korun, jo, je to fajn, ale no tak příští měsíc si vezmu, jo. Může tak člověk uvažovat, ale je dobré vždycky to těm lidem vysvětlit. Ale tady je další faktor. Tady jste vy, VP10 ještě, nakoupíte podle rady svého sponzora 5 výrobků. Někdo řekne, ale já to nesmím. Není zvyklý ještě užívat více výrobků nebo takhle. Ale většinou jsou ti lidé v rodinách, anebo my třeba máme teda dost velké odběry, ale když jdeme na návštěvu nebo jsou narozeniny, tak vždycky součástí dárku je Nutrabona, Revitin, Memorin, podle toho, na jakou návštěvu jdeme a kde víme, kde ten výrobek udělá největší radost. A i když rodina to dlouho trvalo, než na to slyšeli, tak už užívají všichni. Trvalo jim to, ale užívají, hlásí se, chodí si. Nicméně, když od nás ten výrobek dostanou, tak jsou vždycky nesmírně rádi. Hodně si toho cení. No a teď si vemte, že tuhletu příležitost řeknete svým známým. Jo, řeknete jim o zdravíčku nebo cokoliv, to téma vždycky se dá napojit různými způsoby, o tom se dneska nebudeme bavit. A někdo řekne, aha, to vůbec není blbý. Tak jako to říkal Petr na přednášce pana Podhorského, když si ho poprvé poslechl, on to nechtěl brát, to bylo pod jeho lidské takovéto ego chlapské, já přece nebudu pít nějaký koktejl, ale když si pana profesora poslechl, říká, aha, to není blbý, ano. Takže to posílejte tu informaci dál, no a ti lidé, když na to uslyší, řekněte jim o registraci, že mají možnost slevy, anebo jí s tím můžete pomoct. A budeme si hrát s malými čísly. Dejme tomu, že tu si někdo koupí zase 3 výrobky, jak paní Ježková, plus někdo třeba jenom 2. Ale co se stalo v tomto případě? Už tady máme 10 výrobků, pouhých 10, to je úplně legrace, ano, 10 kusů. Ale něco se nám tady změnilo. Takže zase úspora, jako v prvním případě je stejná, 385 korun, tady u těch 5 kusů. Pak tam máme provizi 6%, protože jsme tady udělali 5000 bodů, 5040 bodů, ano. A najednou nám to ze 76 korun naskočí na 302. A ejhle, máme 668 korun, jestli se nepletu, ale to není důležité, ano. Ale co je v tomto případě úplně nejdůležitější, já jsem tady hovořila, že máte 5040 bodů a kdyby se to opakovalo 3 měsíce za sebou, stačí ne 5000, ale 4000, 3krát za sebou, ale musí to být měsíčně, přesně za sebou jdoucí měsíce, tak se stane jedna úžasná věc, že vy automaticky postoupíte na slevu, na věrnostní program VP35 a tady je sleva 35%. A vy o tom ani nemusíte vědět, vy si to nemusíte hlídat. Když se to stane,
pan Václav Vojtěch volá, jakože tady do skladu, všimli jste si, že tam je ta registrace a tak dále, ale počítač samozřejmě to vyhodnocuje sám, ale je tu i ten lidský faktor, že se o ty lidi staráme a diskutujeme o tom, ano. No a teď uděláme úplně stejný příklad. Vy jste VP35, máte opět jenom těch 5 kousků, ano, nebudeme to navyšovat, zůstaneme pořád u stejného příkladu. A teď tady ten má zase ty 3 a 2. Jo, je to stejný příklad, akorát na vyšší pozici, ano, na vyšší slevě teda, pardon, omlouvám se. A ejhle, úspora na těch 5 kusech je 5 krát 220 korun, což je 1100. To už je hezké, že jo? Už je 11 stovek na výrobcích. To je krása. A jenom na 5. Vzniká tu další příjem, protože vy máte větší slevu, pod váma jsou ty VP10. A vy představte si, že tady ten rozdíl mezi vámi, VP35 a VP10, čili je to rozdíl mezi nákupem, rozdíl nákup-prodej, značí se to v počítači jako RNP, ten přináleží vám, čili tu máme pod váma 5 kousků, rozdíl mezi VP35 a VP10 je 143 koruny, to znamená, že vám přibyde 715 korun a vy o tom třeba ani nevíte, ano. No a samozřejmě 6% provize, protože jsme zůstali na stejných kusech, čili 302 korun. A máme 2117. Teď vidíte, že vlastně za jednu a tutéž práci to krásně narůstá, úplně nádherně. A stačí jedna věc, naslouchat a poslat myšlenku dál. Bez toho by to taky nešlo, jenom poslechnout si to a nechat to v sobě. Kdybych tenkrát já se nezmínila, jak je to báječná věc a že to lidi chtějí, tak by se to nikam neposunulo. Jo? Pamatuji si na ten moment překrásný, kdy vlastně, co jsem si koupila těch 20 kousků, na mě to bylo rychle poznat, protože jsem mi upravila stolice a upravila se pleť. Lidi, a Soni, co děláš? No tak jsem řekla, jo, užívám tohleto, my to chceme taky. No a co, 20 kusů bylo pryč, tak jsem volala, na registraci jsem měla vlastně telefon na paní doktorku, říkám, paní doktorko, já bych potřebovala další kusy, kde to seženu, jak to mám udělat? A ona byla tak chytrá, a to doporučuji udělat taky, že ona mi mohla říct, no kolik toho potřebujete a já vám to pošlu. Ale ona řekla jednu věc, já vám to s radostí dovezu, ale sežeňte si pár lidiček domů, abych jim o tom mohla říct. A to byl celý začátek našeho biznisu, i když jsem říkala, že já to dělat v žádném případě nebudu. Ale to jsem pořád se ještě hrabala ve výrobcích, ještě to nebyl ten pravý biznis. Ano. Jenomže lidi se taky chtěli registrovat, taky měli slevu. Ano. Takže vlastně jsme začali dělat síťový marketing, ani jsme tušili, že jsme ho začali dělat a pak nás to začalo tak hodně bavit, že už jsme to dělali cíleně. Ano, už jsme nad tím přemýšleli, už jsme plánovali, už jsme trošku i kalkulovali a během vlastně 3 měsíců jsem si založila živnostenský list, protože jsem musela už si ho založit. A bylo to krásné, okouzlující a moc ráda na to vzpomínám. Samozřejmě ty zisky svoje můžete zvýšit. Já jsem ten Ostravak s krátkým zobákem. Svoje zisky můžete zvýšit mnohonásobně, ale jak? Za prvé, já si vezmu druhý fix, nebo ten, jak si nepíše, za prvé vlastně to sdílíte, čili sdílení, sdílejte plus registrujte. Ano. Když někdo řekne, že to učiní sám, tak v tom svém systému se potom třeba podívejte, jestli to udělal, neudělal, pokud tam ještě není web v tom stromu, zavolejte mu, pomožte mu, připomeňte se mu. Ano.
No a hodně důležité nebo vhodné je vyskočit na pozici VP50. Co to znamená? My jsme to tady měli. VP50. Co to znamená? Že máte zase ještě větší slevu. Ano? No a takhle. VP50. No a za třetí, dobrá rada, tyto dvě věci prostě kombinujte. Kombinujte. To je velmi důležité. Jo, pokud ta VP50, to už je takový ten moment, já myslím, že tady jsem ani nemusela, ale je to takový ten moment, jak jsem říkala, že my jsme už začali nad tím přemýšlet a kalkulovat. My jsme taky museli odebrat 800 výrobků, aby jsme měli nejvyšší slevu, teď je to úplně legrace v dnešní době. Tak vám prozradím, jak se to dělá. Možná, že budete mít broučka a že vás to posune dál. VP50 se kvalifikujete balík podnikatel. O tom se nebudu zmiňovat nebudu se zmiňovat o tom dál, protože tam je hodně výrobků s velkou slevou, má to 8200 bodů, což je výborné a tak dále. Kdo o tom ještě neslyšel, ať se zeptá svého sponzora, nebo kdyby sponzor o tom neměl páru, tak mi můžete kdykoliv zavolat, já jsem schopna vám poradit. Václav je taky skvělej na to, je velmi ochotný poradit ve věcech, ano. No a co to znamená? Teď tady uděláme zase ten poslední příklad, slibuju, ano, ale tady vám to ukážu. Vy jste na VP50, kdybyste si ten balík zakoupili, ta sleva vám zůstává, nakoupíte si zase svojich 5 kusů a tak zase nasadím a teď zase tu máte ty svoje, 3, 2, prosím vás, to se mění, ano. Člověk, když vyzkouší produkty a je s tím spokojený, tak nikdy nezůstane na 3 produktech nebo na 2. To prostě není. Jo, takže tady to není o nějakých výkonech, ale opravdu o to sdílet tu myšlenku dál a radovat se s ostatními lidmi z těch výsledků. A tady jsem nakreslila takový příklad, že aby jsme si zvýšili ty zisky, tak sdílíme a registrujeme. Čili si tu přihodíme pár lidí, jenom s takovými drobnými odběry. Ano, tady si dáme třeba 3 a tady si dáme ještě jednoho, který 4. Ano. Toto je všecko vaše skupina. Čili mám dojem, že jsem tady asi dala 26 kusů. Pokud tam bude chyba, tak to v současné době ani není až tak důležité. Ale teď si dívejte na tu úžasnou věc, toto jsou zatím VP10. Takže úspora 5 krát 282, 1410. To už jsou výrobky zase navíc, ano, které máte třeba zdarma. Jo? Penízky na další výrobky. Rozdíl nákup prodej RNP. Když máme 5, já jsem říkala 620, tak tady nám zůstává 21 ne lidí, ale kusů výrobků. Ano, pouze 21. Teď rozdíl mezi VP50 a VP10 je 205 korun. A ejhle, máme tady 4305. A ještě vám náleží 9% provize ze 13 000 bodů zhruba a dělá to 1179 a máme 6894 koruny. Prosím vás, jelikož se tady jedná jenom o sponzorování, sdílení a tak dále a každý si nakupuje sám, ano, ale je třeba se proto zapálit, trošku tomu věnovat toho času, protože pokud nenasloucháme, neřekneme to dál, tak se nestane vůbec nic. Ano. A myslím si, že tady ten stav může být u někoho, já nevím, 1. měsíc, 3. měsíc nebo za rok, ale mít 7 000 navíc,
To už si myslím, že je slušné. A poslední záležitost. Tady tohleto, co jste udělali vy, může třeba opakovat ta moje paní Ježková. A to jsou potom fofry. A to už je ten pravý síťový marketing s tím úžasným provizním systémem do 24%, ale to už je taková ta vyšší dívčí a to bych nechala někdy na později, protože je třeba si tady toto zopakovat, sugerovat, přijmout tu myšlenku, stotožnit se s ní a s radostí chodit po ulici nebo mezi známými a povídat. Když jsem byla v loni v Praze na školení, tak tam byla nějaká paní, já si nepamatuju, jak se jmenuje, a Václav se jí tenkrát ptal, paní třeba Nováková, co jste udělala, protože se vám ten obrat nějak tak vylepšil a tak dále. A ona řekla jednu věc. Pan Gomola kdysi na školení tady říkal, že kudy chodí, tudy trousí. A já to dělám taky, kudy chodím, tudy trousím. A vidíte, to je přesně ono. Ona to slyšela, zafixovala a předává dál. To je celé. Není v tom žádná věda. A jak někdo řekne, multilevel, to je pyramida, já to dělat nebudu a mě to nebaví a tak dále, nebaví a to, tak se do toho dostanete, ani nevíte jak. Ano. A potom je zase úloha sponzora, že vám trošku poradí, co s tím a kde je třeba dotáhnout, aby třeba ty penízky byly větší. Včera jsme měli případ takový, že paní Drábková, no tak, Danuška, vlastně jsem se dívala do systému ještě večer a teď jí tam chyběly 3 výrobky do 50 000. Tak jsme jí volali, Danuško, chybí ti 3 výrobky, prosím tě, co chceš dokoupit? A ona, Ježišmarja, já jsem na oslavě, mně došly data, já jsem nevěděla, jak si to zkontrolovat, já vám děkuju. Kdyby jsme jí to neřekli, tak přišla skoro o 2000 korun. Ano. A to je právě ta úloha sponzora, prostě to sledovat a vždycky, aby těm lidem poradil co nejlépe, protože když oni jsou spokojení, tak vám to 100násobně vrátí. Jo. No a na závěr, aby to nebylo dlouhé, máte v Nutraboně 2 možnosti. Jo? To jsou takový 2 smajlici. Tak, tak. Jeden je takhle. A jak bude vypadat ten druhý, třeba Peťo? Nebo by měl? No, obráceně. Ale to vůbec ne. Já si myslím, že by měl vypadat takhle, akorát tu pusu by měl mít od ucha k uchu. Jo, protože tady na tom my nenabízíme nic špatného. Nic špatného, jsou tady jenom krásné, úžasné věci, nemáte se za co stydět, tak buď je někdo spokojený, třeba na úrovni zákazníka, protože ti ubrblaní lidé nebo takhle na ty taky natrefíte samozřejmě, tak ti se vám asi do sítě ani nedostanou, protože nebudou chtít a pak jsou tam lidi s takovým úsměvem. A věřím, že mezi ně budete patřit i vy a nejenom vy, ale i ti noví, co zatím třeba o tom ani neví a kteří se to doví právě od vás. No a získat nějakého obchodníka je největší. No ano, získat obchodníka to je největší dar, protože no je to takhle, opravdu Petr má pravdu, on mi trošku napověděl, že získat obchodníka je největší dar, tak je to tak. Prosím vás, nelekněte se těch čísel, to je statistika, to já jsem si nevymyslela, jo? Takže se nelekněte těch čísel. Když oslovíte 300 lidí, ano, tak samozřejmě ne každý do toho vstoupí, jo? Vstoupí tam zhruba statisticky, možná je to teď jinak, je to hodně stará statistika a my, jelikož se věnujeme zdraví, tak věřím tomu, že už je jinak postavená, jako lépe postavená, ale kdysi bylo, že zhruba 60 lidí se zapojí. Třeba jenom zákazníků, uživatelů, ano. Z těch 60 zhruba 10 začne dělat síťový marketing. Říkám, dělat, ano, vědomě už trošičku, jo, cíleně. Ale vydrží to 1. A teď si řeknete, Ježišmarja, 300 lidí. No, těch 60 zákazníků by se mi hodilo. No, ale co tady ta 1? No, to se mi nevyplatí nad tím ani uvažovat. Vyplatí.
Protože, jak mi to Petr napověděl, tady ten jeden udělá tolik práce, on vám zduplikuje tu vaši práci, ještě když ho dobře povedete, tak tam něco přidá a to je největší dar, který vás v životě může potkat. Ano, potkat takového člověka, ale musíte se mu opravdu pověnovat. No a to si myslím, že dneska bylo vše.